Ahoj vážní, já jsem Kotel 6 a víte vás již u posledního videa, jak tam vlasy jasižu váží a jeho škola kouzel jasižu váží. Ano, v tomto videu si vlasy zajeme, ano, jasižu váží. Dobře, jasižu váží. Ano, jasižu váží, v tomto videu si zajeme, jak hrajou vlasy úzko a ještě jednu zemi, která je tady, ale nevím, jak se jmenuje váží, ale je to někde na východní Asii jasižu váží. Dobře váží, jak jsem označuje vlajkou váží, že, protože jsem našel všechny krystaly, ale jenom tady v těch dvou zemích, které teďka budu hrát ještě, ale taky zde se použije krystal, které to jsou jasně žáží. Teďka půjdu do Ruska, jasně žáží, výboje, tak na to jasně žáží. A tady to je jasně žáží. Ano, výboj jasně žáží, co všechno musí najít vážní. Takže musí najít stořou čínskou plachtu, zlaté pírko, držák na hrnec, sekeru a dřevného kohouta, jasně žvážmí. Tak, musí se udělat tohle to všechno. Jo, tady, jasně žvážmí. Jo, tady zamek ty je zezivějí. Jo, jasně. Jo, jasně váží. Jo, tady je hadanka váží. Tady je vlastně ten, tady špalek se musí seknout, jasně žvážmí. Tady se to musí nějak poříznout, odříznout, jasně žvážmí. Jo, teďka jsme vlastně v Rusku a pak budeme do, a pak vlastně Čína, jasně žáží, ano, taky Čína vlastně, jasně žáží, dobře. Dobře, a teď si po začátek dáme tady tuto hadanku. Musíme sestavit tento obrázek. Není sice jednoduchý, ale nějak to dáme, jasně žáží. Nějak to zvládneme, ano, jasně žáží. Tak hlavně, vlastně jsou tam taky samé kytičky, jasně žáží, podle kytiček taky se dá pozak. Jako, který dílek jako by měl padržit. Ano, hele, už to taky vidím. Ten dílek, který tam vlastně váží, má být tak ten svítí, jasně žáží jako na tom místě. A pokud je dílek na nějakém tom spáleném místě, tak vlastně svítí, jasně žáží. Ano, přesně tak váží, jasně jo. Dobře, pak vlastně, ano, jasně žáží mi. Počkat teďka váží mi. Jo, počkat, to je červené. Počkat. Nejdu takhle dobře. Jo, tohle takhle jasně žáží. Já napřed udělám jasně žáží co je na okce na kraji jasně žáží. Udělám úplně první, jako úplně první jasně žáží. Dobře, tohle by to mělo tady, ano, dobře, pasuje to. Tohle by mělo přijít sem, ano, dobře, tady to už je to jako hotový, teďka tady jasně žáží. Jo, počkat, takhle to nespasuje, vážný. Dobře, výbor, jasně živáží, obřezák, ano, jasně živáží. Tak, takhle, jasně živáží. Jasně živáží, pak vlastně dolů, ano, dobře, jasně živáží, tak. Teďka ještě takhle a takhle, a jo, to, výbor je dobře, jasně živáží. Tak, vážní. A zde se nám objevil tento kus, jasně živáží. A už jdu najít to, co se vlastně váží, tady může najít. Ano, přesák, jasně žuvážní. Dobře, výbor, jasně žuvážní. Ale už mají být nějaký, tady nějaké krystaly, vlastně se beru, jasně žuvážní. Tak, to jsem udělal, dobře, jasně žuvážní. Tak, tady jsem taky něco našel, jasně žuvážní. Tady taky. A tady taky. A sestavil jsem dřevěnou kohouta, jasně žuvážní. Výborně, super, ano. Jasně žuvážní. Ano. Tak jo, váží, dobře. Ano, váží, jasně, že výborně, tady hledám. Tak, co tady vlastně bylo, tak bylo možná jít, váží, ale něco to našel, super, jasně, že váží, to našel, dobře. Našel se další kus zlatého pírka, výborně, ano, jasně, že taky poslední kus zlatého pírka, výborně. Teď se sestavuje zlaté pírko, a pozor, váží. To zlaté píko se bude hodit až po příští pokulokaci. No představte si, že ano. Vlastně se blíží ke konci této hry. Teďka si v Rusku nebo v Číně, ale pak bude ještě, pak ještě další hora a některé břidny, které najdou tady této lokaci, platří, které jako některé budou platřit, vážně si, že ano, právě že ano, přesně tak, jestli si vážím. No, hele, teď jsem našel otazník, ano, teď má nejdnáct nápověd, jestli si vážím. Ano, jasně živáží a taky toto video už tuto hudu hrajeme, ano, taky právě se ten poslední video již vlastně, jak hraju tady už pár kouzel, jasně živáží.
A to je vlastně poslední video, já si žilážu, jak tahu dají toho, já si žilážu. Ano, protože vlastně teďka, ano, protože vlastně, ano, já si žilážu. Ano, připadne vlastně společnost jako za 6 osob, ale když jste větší, tak na konci videa na vás čeká takové menší překvapení. Ano, přizvák, já si žilážu. Ano, bude takové zvolání, ano, že, ano, já si žilážu, budete všechno nevší k 6. k 6. narozeninám. Ano, že mi jako vlastně přijete mým 6. narozeninám, já si žiju vážný. No, tohle klet už pracují, co vážný. No, tohle se já už zdejší se zažil, no, prostě mám veškeré dětské se zdejší dělat, já si žiju vážný. Dnes jsem zase nahrával, jako úplně začal nahrávat nějaký další pěkný seriál zdejší, já si žiju vážný. Ale zatím vám neřeknu jaký, já si žiju nevážný, ale však neřeknu jaký, já si žiju nevážný. Ale nějaký seriál zdejší se prostě začal nahrávat, já si žiju vážný. Dobře, jo, přesně tak, ano, já jsem žiláží. Jako v den, kdy natáčím to video, tak jsem jeden si a zdejčí začal nahrávat, já jsem žiláží. Dobře, co bych tady tak našel, já jsem žiláží. No, já nevím, teďka váží ani. Hele, tady jsem našel zase další kus plachty, taky super, já jsem žiláží. Dobře, já jsem žiláží, volně. Tak jo, váží, teď se podívám do Číny, jak to tam vypadá. A vypadá to tam takhle, já jsem žiláží. Tam se musí tyto předměty. Klíč, kouzelný meč, jo, roh jednotce, olejnička a držbánek. Já si žiláží, toto všechno se musí najít. A tady vlastně, a asi jedině, jo, tady vlastně počkat, jo. Tady se musí dát plachta a tady se musí dát zlatý drak na toto místo, já si žiláží. Ale teďka tady se budou nějaké otazníky a krystaly, já si žuvážím, které tady nacházím, já si žuvážím. Tak dobře váží, to já už jdu něco najít, dobře. Ne, ano, něco se našel, tady, jo, tady není nic, dobře, tady se taky něco našel, no, tady docházím, to dostal několik, já si žuvážím. Dobře, já si žuvážím, výborně, tak, tady taky, já si žuvážím. Ano, výborně, jsem žilážím, tady taky jsem našel, ano, kus za toho klíče. Ano, teď jsem našel taky nějaký kus. Ano, dobře, já jsem žilážím. Ano, co bych tady takhle našel, váží, ano, teď jsem našel kus, kus toho džbanku, já jsem žilážím. A teď jsem našel tady další otazník, super, a mám o téhle chvíle 12 nápověd, já jsem žilážím. A našel se další kus olejničky, super, já se žilážím, budem teďka poslední, ano, už jste se tvoje olejničku, já se žilážím. A našel se poslední kus žbanku, to je super, a zase se tady něco žil, ano, kus kouzelného meče se našel, já se žilážím. Ano, výbor, já se žilážím, dobře, ano, přizdák, já se žilážím. Tak, co tady dál tak najdu, vážný. Počkat, vážný. Ano, super, vážný. A hele, další otazník, super, já si žiju vážný, výborně. Jo, já si žiju vážný. Hele, něco jsem taky našel, ano, teďka kus kouzelného meče, já si žiju vážný. Najdu tady tak dál něco, jo, vážný. Ano, vážně, já si žiju. Co by tady tak našel, vážení, no co? No, hele, našel jsem, super, a sestal jsem zlatý klíč komplet, já si žiju vážný. No, paráda, ano, dobře. Ano, výborně váží, super. A co pak najdu váž ještě? Jo, hele, jo, jasně, tady jsem tady taky něco našel, tady. Jsem patří vlajka, já si žiju. Tady, totiž se píše, že loď nepopluje bez vlajky. No taky nikdy musí někde se stavit vlajku, já si žilážím. Vlajka si zechází ani tam v Rusku váží kovenku, ale ještě se dostane dojít do domu, tam je taky svoje taky přijetu a určitě tam někde vlajka bude, já si žilážím. Tak, tady hledám váží, co by tak bylo dál, já si žilážím. No, asi už tady nic najdu, nic jako nic moc najdu. Dobře váží, tak se vrátím zpátky do Ruska. A teďka udělám, já si žilážím tohle. Jo, jasně.
Dobře, vážně, tak jak to tady je vlastně. Ano, už mi nějaký břeh někam dám, jestli žáří. Dobře. Tak tady tohoto žiro kohouta toho dám vlastně váží, jestli jo. Ale kde je? Kam patří kohout váží, počkat. Někde tam váží patří. Ježiši Maja. Někde tam patří ten držený kohout. Aha, tady patří váží, jestli jo. Držíme ptáky váží. Ano, obvykle tady držíme ptáky a tady má držený kohouta. Tak, tady dám toho kohouta. On takhle zakokral a otevřel se tady toto okýnko a získal jsem vlastně kus, pozdní kus taky. Ano, sestavil se sekerou, tak tu dám sem. A teď jsem sestavil jasnožiláří komplet. Vlastně ano, jasnožiláří mý. Toto je totiž držák na hrnec, jasnožiláří mý. Tak, teďka půjdu už vlastně udělat tohle, dobře. Jo, klíč pozor, zatím nevážím. Musím to namíchnat o ledničku. Musím vlastně jasnožiláří ten záměr anulovat, aby vlastně se tam mohl dát klíč a mohl se tak si takže otevřít a bylo by to tak snažší, jasně žilážmí. A teď vstoupím do vchodu, jasně žilážmí. Vstoupím se do vchodu a už jsem tady vejnitř, jasně žilážmí. To se všechno musí udělat vážmí. Ano, musí najít vlastně tyto předměty. Matejoška, zlatý diák, vajka, slep a rukavice. Jasně žilážmí, toto všechno musí najít. A co tady musí udělat? Tady víko je horké. Potom tady kačka plná vody, jasně žilážmí. Dobře láží. Tak tady zatím najdu tady otazníky a krystaly. Už má třeba zapověd výborně, jasně žilážmí, super. Jo, někde jsou tu skryty dva krystaly, jasně žilážmí. Té musí se zbíhat, jasně žilážmí, kvůli tomu, kvůli té poslední lokaci, protože bylo by zapotřebí, aby se zbíhal ze všech těch lokací, úplně ze všech zemí. Ty krystaly, jasně žilážmí, ano. Aby si něco mohl aktivovat, vlastně v tom až budete na těch dalších horách, jasně žilážmí. Dobře, mám teď žádný zapivět, ano. Našel jsem kus rukavice, tady jsem našel další kus rukavice. Dobře, budu počkat, žilážmí. Jo, hele, teď už tady jsem našel nějaký krystal, jasně žilážmí, a někde se bude skrývat ještě jeden krystal, jasně žilážmí. Já sice nevím kde, ale to se uvidí, to se ještě uvidí, žilážmí. Tady jsem sebral, ano, další kus vlajky jsem našel, tady další kus. Tady taky jsem to našel, hele, teď jsem si další kus, další krystal. A pravděpodobně už mám sbírku krystalů kompletní, jasně žilážmí. Ano, tady jsem si další kus vlajky. Teď jsem si další kus matejošky, jasně žilážmí. Pas matejoška je ano, jasně žilážmí, abyste věděli, ruská panenka, jasně žilážmí. To panenka pocházející z Ruska, jasně žilážmí. Tak, váží, jo, tady ještě my uchodeme, jo. Tady zde chybí ta matejoška, jo, teďka ji právě sestavuji, jasně žilážmí. Dobře, ano, jasně žilážmí. Tak, tady hledám, kde se to nachází, ale jejda, jako nic nemůžu najít. No, docela ani nevážný. No, tak já tady hledám prostě. No, vážný. Dobře, tady teďka Žbánek, tak určitě přijde sem. Jo, jasně, Žbánek se sem přišel, sice jasně žiláží, jenomže ale takhle máme stále vážný. Tentokrát je ten Žbánek plný vody, vlastně je to tentokrát Žbánek s vodou, jasně žiláží. Ano, přes dák jasně žiláží, výborně. Ano, už naše další kus rukavice, jasně žiláží, nebo takové chňapky, jasně žiláží, a je další kus té rukavice, jasně žiláží. No když chcete to, že tam nazývám něco jako rukavice, tak je prostě je to jako, říkám tomu, radši tomu říkám rukavice, ještě nějaká šňapka, jasně žilážmí. A našel jsem poslední kus matejošky, no perfektní vážmí. Ta matejoška přijde sem a už je tady hra s matejoškami. A musím že jsou všechny matejošky doprava. A je to úplně podobné a je to úraz úplně podobná hádáka, jako, byla, jako jsme jiné žita v Indočíně. Pamatujte si ještě, jak jsme se zvířili za té disky zebe strany doprava. Tam tentokrát je s matejoškami, jejich tam se množství a musí se přijít vždycky vlastně po jedné, jasně žilážní matejšce. Samozřejmě se vůbec vážný nesmí dávat menší matejoška nevětší, jasně nevážný. Dobře, ano, jasně žilážní, výborně. Tak, teďka takhle to přijde sem. Ano, dobře, jasně žilážní. Jo, jasně váží, dobře, ano, jasně váží, výborně.
Tak, dobře, ano, jestli žuláš mi, tohle přijde sem. Tohle sem. Tohle přijde sem. Tak a ještě takhle, jasně žuláří a prosím, Matouška přijde sem. No a je to, výborně. Ano, a již jsem získal, a již se zde objevil pozdíku z vlajky, výborně, sestavě se vlajku, jasně žuláří mi. No, však já jdu hledat dál. Tak když to vidí něco zlatého, tak se vám nechá sejít, tak se nikdy není žádný kus toho zlatého draka. Jasně, že nevážím, dobře, co dál vážím teďka. No vážný. Ano, a výborně, skvěle. Sestavuje se konečně komplet kňapku, já se žiju vážný. Já se ale tady začneši podívám, jestli někde vážně jdu náhodou, jestli bych někde náhodou nenašel zase nějaký kus zlatého sopu, kus toho sopu. Hele, tady něco vidím. A opravdu výborně, kus sopu jsem našel, super. Já se žiju vážný. Teďka udělám tady tu pec, já jsem žal, že je tady, ano, teď jsem to otevřel. A tady se vlastně musí najít nějaký způsob, jak ten věc vynést ven. Ano, tady vlastně tady oheň, ano, tam oheň můžu vznít. Aha, počkej, takhle ne. Aha, jo, jasně, tady držák nahnést, to takhle udělám. A tady se musí oheň uhasit. Dobře, tady spánek s vodou na to použiju. Tak, oheň se jasně žal, že uhasil a tady se objevily dva kusy zlatého draka, jasně žal, že někdy se bude cházet poslední kus zlatého draka, já si žiju vážný. Ty ale nevím vážný vůbec, kde je. Jo, poslední kus pachty se bude skrývat určitě tady, já si žiju vážný. Dobře, výborně, já si žiju vážný. No, jasně, právě, že tady nic jako, no, nevím vážný. No jasně, sice už je to konec hry vážný, už možná chybí hra končit, to můžu si jim nápověd to využít, já si žiju. Ale jako já bych, jako abych tak pravdu řekl, nikdy se, hele, nikdy se nachází, ale hele, tady se něco našel, ano. Teď jsem konečně zastavil za toho draka, já si žiju. No jo, ale ještě se nezastavil komplet srp vážení, já si žiju ne. Ale hele, teď se našel další kus srpu, já si žiju. No, váží, jejky. Dobře, já se žiju vážný. No nic váží, ano, přizdávky, já se žiju vážný. Jo, právě vážný, já se žiju. Tak, hele, víte co, vážný. Můžu vlastně už tím panem nápovědu do vyčerpat. Ještě pak nás bývá další hlále a tam všechno, že tak tam jsou většinou hlavy draků, já se žiju vážný a jenom samé hlavy draků a skoro všechny a ty se vlastně nachází velmi snadno, já si žiju vážný. Ale za to jinak váž, já si žiju. Pokud byste náhodou měli nulá nápověd, můžete si nápovědy doplnit tak, že kdyby tady náhodou byl číslo nula, pokud tak a klikne tady na otazník, tak se dostanete tam, kde musí tady 10 otazníčků, aby to vlastně bylo hotovo, já hotové, já si žiju vážný. Ano. A jasně, pokud těch 10 otazníčků najdete, pokud někde jakoby ukrytý, tak dostanete dva. Tak dostanete dvě nápovědy, já se žiju vážný. V případě, že bych těch nápovědy chtěl mít víc, já se žiju vážný. Tak dokud teďka já mám tady držát nápověd, tak stačí a chtěl bychom těch nápovědy ještě víc, aniž jsme se většině získávali, prostě je úplně jako Bůh ví jak vážný, prostě. Kasi by nejspíš ne Bůh ví jak, ale tě nalezí těch otazníčků, já se žiju vážný. Tak stačí kliknout tady na toto otazník a tady plus, já se žiju vážný a to se tím pádem, to je takové úrovně, nebo takové menší úrovně, kde musím najít těch otazníčků 10, já se žiju vážný. Teď jsem tady našel, čeho kousi čeho náhodou jsem mi před očima objevil další kus srpu. Vlastně jsem tady těž našel, když teďka vlastně tady tuto, jakoby, vlastně tady tuto špičku, já se žiju vážný. A my chodem, a jak to vlastně vypadá v té, takové menší úrovně, kde se vlastně dá 10 otazníčků, abyste vlastně získali na nápovědy. Nebo ne, nedá nápovědy, takhle se to neříká. Dvě nápovědy se říš, ano, takhle je to správně, ano. Aby si získal dvě nápovědy, já si žiláš, jak to vypadá vlastně. No, vlastně ta většinou nějaké pozadí, já si žiláš. Chále ten mimochodem hudý podcast, který hraje, když tam řeší nějakou hádanku, já si žiláš mi. A
Je tady jenom to tlačítko konec, jestliže až když se vrátíte zpátky, jako zase zpátky do té hlavní úrovně, pokud byste to náhodou chtěli vzdát, jakože chtěli vzdát. V případě, že prostě vážný, nemůžete ty zbývající otazníky najít, jestliže nevážný. Ale pokud vlastně těch všech otazníků najdete, tak se oba zesvětlí, napíše se dokončeno a dostanete tak vlastně dvě nápovědy navíc, jestliže vážný. Dobře, teď se na to pojďme povídat, podívat. Vlastně pozadí, jsou tam taky nějaká pozadí a pozadí je tam celkem pět, jestliže vážný. Tak dobře, budu vám to ukázat, jestliže vážný. Jestli jsem to stále ani nepoužil, teď to konečně použiju, jestliže vážný. Já vám totiž jako vlastně jenom vám kopu vás, abyste viděli, jak to vlastně vypadá, jestliže vážný. Jak vypadají tady jenom tam pozadí. Tak dobře, vážný, já jsem super. Tak tady to je. Tak co bych tady to nahrával, jako tady to jde to načítání a tady to je. Vidíte. Tady se vlastně objevilo toto pozadí, jestliže vážný. Tady toto číslo, ano, tady toto číslo vám ukazuje, kolik otazníků ještě zbývá najít. Pokud to chcete vzdát, v případě, že nemusíte najít zbývané otazníky, tak klikněte tady na tlačítko konec, dostanete se do té úrovně, kterou teďka hrajete, ale dvě další nápovědy však nedostanete. Musíte to pak klidně zkusit znovu, pokud přece jenom toužíte po dvou dalších nápovědách, jestliže vážný. Ano, jak tady vlastně toto pozadí, jestliže vážný. A tady jasně žádá, že se musí najít těchto, vlastně se tady musí najít 10 otazníčků, jasně žádá, že mi. Tak, tady se našel, tady nějaké, jasně žádá, že tady taky jich několik nacházím, jasně žádá, že mi. A ano, našel se všechny, jasně žádá, že mi. Ano, vidíte, dokončeno, jsem zase zpátky, tady jasně žádá, že a teď už mám tady nápověd 15, jasně žádá, že mi. Vždyť si jich měte, žádá, že jich má 15, jasně žádá, že mi. A teď si to mám zase, abych vám ukázal další pozadí, jak vypadá. Ano, teďka tady toto pozadí vás jasně žádá, že se objevilo. A taky 10 otazníků se, zde musí najít, jasně žádá. Ano, tady se našel jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý a ještě jeden se bude někde nacházet, ale kde je vážný? No právě, že, hele, tady je vážný. Ale nikdy se mi stalo to, že se jako všem otazníčky jako takové menší úrovni jako nehradání otazníčku najít nemohl a tak jsem to radši vzdal a či jsem to zkusil zdoma, jasně žádný, pokud jsem jako fakt jako to už podáří jako podáří nějaké další nápovědě, jako nějaký těch dalších nápovědách, jasně žádný, dobře. Dnes si to máme zase, jasně žádný, abyste viděli další pozadí, jak vypadá a další pozadí vypadá takto, jasně žádný. Ano, jasně žádný, jo, přizvák, jasně žádný. Ano, výborně, ano, přesně tak, tady a prostě otazníček je tady, výborně, to taky vlastně jsem to dělal, jestliže vážný. Ano, super, jestliže vážný. A teď má nápověď 19, jestliže vážný. Ano, jestliže vážný, dobře, ano, jestliže vážný, teďka je tady toto pozadí, jestliže vážný. Ano, super, tady a ještě prostě otazníček tady, jestliže vážný. Ano, a ještě si to dáme jednou, jasně žáží, tam ještě jedno pozadí, jasně žáží. Ano, ještě pak tady toto pozadí, jasně žáží. Taky jde si otazníčku, je tam, ano, jasně žáží. Jo, a tady tohle to mám, musí říct, že tohle to mám rád. Tam většinou těch 10 otazníčků mají to jako hned. Nebo hned taky neváží, někdy taky musím pořádně se koukat, abych těch 10 otazníčků našel. Kopřit se o všech 10 otazníčků našel, jasně žáží. No, každopádně ano, jasně žáží. Pak vlastně už si to dál nehraju, už se to pak zjí opak od toho pozadí, které jsem měl jako první, což bude takový, jak tam bude takový most a nějaká budova, jasně že váží, jo, přizak, ano, jasně že váží. No, to jsem, no, už taky vlastně váží, se zjí opakuje, jasně že váží, pak, už se také pozadí si žídají. I tak vlastně váží, jasně, že jo, jak tam byl ten most s tou budovou, víte, no, ten nejdříve most takovou budovou, to se vždycky objeví jako první, vždycky po založení toho vašeho profilu, pokud to hrajete, jasně že váží. Ano, teďka jsem to použil popové, jasně že vážný, tak potom jsem vydal nejdřív o tím objevil ten most. Ten baze, tam jsem nikdy nenacházel 10, jako vše 10, nikdy jsem nenacházel všech 10, ale nikdy jsem všech 10 našel. Pak i tu držba, jasně že a pak vlastně vážný, jo, a pak vlastně tam bylo to, jak tam je takový ten, jasně že vážný, jak je tam nějaký venkov, jak je tam držba lavička, jako by to bylo, jako by to bylo někde v parku, jasně že vážný. Tam jsem docela trochu problém, protože někdy jsem taky nepodařil na nějaký 10 otazníčků.
pak to bylo někde v nějakém bytě, jak tam nějaké růžové závěsy, já jsem říkal, že nějaké hezké koule, nebo co to tam bylo vážný. Tam taky se mi trochu bylo někdy trochu problém. Pak tam bylo nějaký to, pak tam jako pozadí, tam byla nějaká, jako nějaká, nějaký domek na vodě, já jsem říkal, že tam byl. Tam se mi to docela šlo, ale někdy to taky to bylo problémové. A pak tam byl jako, jestli tam byl nějaký modrý závěs, jakýsi modrý závěs, já jsem říkal, že mi. A tam jsem s tím problém to prakticky vůbec neměl, ale někdy ano, jasně si vážím. Tak, teď už to necháme být a už pojďme pokračovat tady této rozehrané úrovni, jasně si vážím. Takže, máme sestavené zlaté pírko, vlajku a zlatého draka. Tak, já použiju nápovědu, jasně si vážím. Jo, a tady zase posledníku z toho srpu, jasně si vážím, výborně. Tak, teďka tady vyjdu, jasně si vážím ven. Ten srp jde sem, jasně si vážím, výborně. Takhle to řízlo a získá se poslední kus pachty, já si žiláží, výborně. A můžu jít do Číny, já si žiláží. Tak jsem v Číně, já si žiláží. Tak, chvážení. Co se musím udělat? Jo, tady sem přijde vajka, tady plachta a tady zlatý drák, já si žiláží. Tak to jdu udělat, dobře, tady vlastně. Jo, to je čínská plachta, jo, to přijde sem vlastně, já si žiláží. Sem přijde jasně žiláží ten drak a nakonec sem jasně žiláží přijde vlajka. Výborně. Loď obkula a máme tady jasně žilážní zase nějakou hádanku. Teď musíme najít dvojice, teďka musíme hledat dvojice Hyogorhu. Takže je to jasné, zase nějaké pekřeslo. Dobře, jasně žilážní. Ano, hledat dvojice Hyogorhu musíme, jasně žilážní. No tady se tak píše, hledě do jízeho hieroglyfu, jasně žilážní. Tak, tady dobře, jasně žilážní. Tak, dobře, co tady najdu? Je, jída, jej. Ne, to není správná dvojice. Tak, najdu už něco. Tady, jo, že jsem někde viděl, jo, tady to bylo, výborně, mám další dvojici. Tohle bylo určitě někde tady, váží, no někde tady, váží. Dobře, to bych taky měl. Dobře, musím si trochu zakašlat, já se žilážu. No, musí to kolik těch hlavních asi odpočtout, já se žilážu. Takže toho taky toho tolik musí namluvit, já se žilážu, obzvlášť v tomto videu, já se žilážu. No, hotovo, výbor, jestli žiláží, dobře. Tak, objevil se zde kus šípu, jestli žiláží, výborně. Tak, dobře, jestli žiláží. No, počkej, to mi bude žít, to je kus, to je přece kozí meč. Luku, tak kus kozí meč se objevil, jestli žiláží mi. Dobrý, já se to dívám kolik hodin, ale hele, tady, já se to dívám kolik hodin, ale jinak hele, tady vidím kus, další kus toho rohu, já se žilážím jí, a tady jsem našel další kus, vlastně kouzel meče a ejhle, vážím jí. Vlastně kus kouzel meče se našel, ano, kouzel meče se zabil, roh jednočce se zastavil a zlaté píko, počkám, mám vlastně sestavit kouzel meč, roh jednočce a zlaté píko, a ejhle, vážím, jestli jo. Tady se zde objevil svitek.
Ano, já se žiláží, dobře, výborně. Jo, hola, kde dá si žijí? Ano, teďka další, já se žiláží mi. A dáme si vlastně tím pádem, ano, samozřejmě, já se žiláží mi. Poslední lokaci rovnou, a to je další hora. A tady se jenom, a tady jenom Vibřitu a žádný krystal, já se žiláží mi. A tak jenom, jenom jedna jediná oblast to je, já se žiláží mi. Výborně, tak jo. Jdu na to, já se žiláží, super. Jo, jasně, takže tady to je, já se žiláží, výborně. Já na se krystaly, takže jsem zde udělal tohle a... Já se žiláží. Jasně, tady papeřek, ale je hadanka, která ten papeřek využí. Pojďme si podívat, jak to vypadá. Takže kabinet z amulety, ano, mám komplexní krystaly, já se žiláží, ze všech zemí jsem to se mě sezbíral. A ano, já se žiláží, tady je papeřek, který se dostane, když vlastně rozloším tu hadanku. A jinak váží, já se žiláží, jo. Tady jsou samé kouzly, tady jsou samé kamenné hlavy draku. Nic jiného tam není, jasně, že nevážný. Dobře, a tady to se vše musím udělat. Jo, takže tady si vlastně jsou draci, kterým hlídí vlastně hlava. No, vlastně takhle, jasně, že vážný. No, vlastně za tím to nic, nic jako nenacházím. No, vlastně. Tady vlastně chybí, tady se vlastně, jo, tady jsem, tady vlastně chybí, jo, jasně, že vážný. A tady vážný se bude za to, tam se bude protožovat za tepíko, jasně, že vážný. Tak jo, váží. Už jdu něco tady najít, jasně, že váží. Jako nějaké hlavy, kamenné hlavy draku jdu najít, jasně, že váží. Hele, tady se něco, jasně, že váží jako kamennou hlavu draku, tady jsem taky něco našel, dobře, jasně, že vážný. No, tady to nachází několik. A tady vážný. Jo, tady se za to, tady se sem vlastně patří ta kouzá meč, jasně, že vážný. Výborně, tak jo. Tady to sržom sezbírám, jasně, že vážný. Tak, tady taky, jasně, že váží, dobře, ano, jasně, že vážný. Jo, hele, výborně, už jsem toho našel, už jsem našel, takže kamenné hlavy draku, jasně, že váží. A tady si taky ještě něco dalšího, jasně, že vážný. No, perfektní, ano, dobře, jasně, že váží. Je, maminka. Já natáčím teďka. Promiňte vás. Aha, asi já moc křičím, já si žilážím. No, maminka, já si žilážím za mnou, přišla na jedno. Jsem docela taky, já jsem si taky lekl, já si žilážím. Ano, byla to maminka, prostě, já si žilážím. Tak jestli bych tady něco nahoru nenacházel ještě, ale asi nic. Dobře, teďka váž, já si jo. Vývoj, já si žilážím, jo, jasně, teďka. Počkej, to já teď můžu to udělat, váž, já si jo. Jo, jasně, tady vlastně ty posejí dvě kamenné hlavy draků, ty moje skryty, no když tam nikam něco dám vás, jestli to dobře, takže tam vlastně přijde jsem roh, jestli že vážný. A tady se zde objevil vlastně, objevila poslední kamenku z kamenné hlavy tohoto draka, jestli že vážný. A pak vlastně sem přijde meč, dobrý, ano, výborně. A objevil se poslední kus kamenné hlavy, tady teďka, tady tohoto draka, jestli že vážný. Tak, teďka vlastně já si žiláží tady zlaté píko, já si žiláží, to přijde sem. Ano, vážně se tady udělá. A... Ano, já si žiláží. Tady vlastně něco je, já si žiláží, pojďme se na to podívat. A... Oh. Tady se vážně píše. Compos of Honus let him pass. Co to může být? Jo, já už vlastně vím, co to je. Vážení, vlastně, jak tam té mapě, jak tam vlastně, jak tam jsou vlastně veškeré ty země, jestli že jaký jste byli, ano, tak vlastně té mapě. Tak jste si byli všimnout, že pod tou mapou, jako pod tou mapou světa, tam byl takový jakýsi nápis, jasně, že vážný. Tam něco napsaného a my právě ten nápis bylo zřejmě zapotřebí se zapamatovat, jestli jsem to ani kousala to zapomněl říct, jasně, že vážný a právě z těchto jakoby slabek musíme ten název to, co tam bylo vlastně pod tou mapou, v tom, jako v tom, na, jako v té mapě světa, musíme totiž ten nápis, já si žiláží vlastně sestavit z těchto, jako z takových těchto slabek, já si žiláží, tak pojďme na to. Takže myslím, jo, váží. Ano, já si žiláží. Myslím si, že to bylo, já si žiláží takhle. Mul. Ty, opočkat. Ježišmarja.
Tak já si říkám, že když jde pokus, tak ještě další pokus, já si říkám, že někdy jsem takový, že něco, nějaký něco podělám, nebo se řeknu něco, tak to podělám, pak až začnu zvolat, tak dobře, další pokus. Myslím, že ten název, že ten nápis, myslím, že ten nápis jasně žilážný. Ano, myslím si, že ten nápis jasně žilážný byl takto. Mul, ty, mul, ta, ne, mo, on, mia, nov, it. No a je to výborně, že stavil jsem to. Teďka, co se bude dít váží. A ano, právě se zde objevilo tohle a tady jsou, tady se objevilo to. Ano, chybí, kde možná jako, tady chybí vlastně hlavě těch kamenných draků, jasně žilážný. O těchto kamenných draků, jasně žilážný, o těchto draků vlastně, nejspíš kamenných draků, jasně žilážný. Tak je tam můžu doplnit, jasně žilážný, dobře, takže tahle lab, jo, jasně žilážný. Ano. Ano, jasně žilážný. Jo, takže ano, jasně žilážný, tahle hlava, tuto teďka mám vlastně jako držím, jde sem, no počkej, sem ne. Jo, jasně, už vím to vlastně. Jo, tahle hlava přijde sem a už se tady vidíte, že se mi tady tento most, jasně žáží, jako takový se objeví, jasně žáží, dobře. Tak, dobře, ano, jasně žáží, výborně. Tak, tahle kamenná hlava, draka, jo, ta přijde sem. Další kamenná, tahle ta kamenná hlava, draka přijde sem. Potom, tahle kamenná hlava, draka přijde sem. A ještě ta poslední kamenná hlava, draka přijde sem, jasně žáží. Tak. A teďka úplně poslední, co se může udělat, jestli se teďka musí udělat je tohle, ano, musí se udělat tato hádanka, která tady tento paprsek, co tady vlastně je, přeuší, ano, jasně živážmí. Tak dobře, pojďme na to, jasně živážmí. A ano, jasně živážmí. Ano, zde se vlastně musí udělat tohle. Sestavte špek podle vzoru. Musí být přesný. A ano, musí se takhle, jak už to známe, že jsme taky dělali nějaké hadenky, kde jsme něco dělal podle vzou, ale tam musíme být přesný, jasně žilážní. Tak se dám do toho, jasně žilážní. Jo, tady jsou nějaký, tady je vlastně 6 červených a... ...19 zelených, jasně žilážní. A mezi tím, jak tam budu ty špeky jako umisťovat, tak já budu něco důležitého povídat, jasně že vážný. Jo, vážný. Ačkoliv, že teďka vlastně společnost jako za 6, jako vlastně teďka nedávno, nebo takhle vážný. Jako přepadny, jako tam dní, kdy teďka natáčím to video, oslavila vlastně 6. výročí, jasně že vážný. Jako své 6. výročí, jasně že vážný. Tak vlastně ano, já jsem živážný, jo, přizak, já jsem živážný. Ano, samozřejmě mám plánu, pak vlastně po tomto videu, že bude pak jako doba, kdy budu vydávat na úlož to speciální epizody mého filmy zajíčí, já jsem živážný. A ještě tady, jo, ještě už budu k tomu povídat dál, tak se jde to hádat, se zapomně říct ještě tohle, váž, jestli jo. Víte totiž váží, ano, přizak, já jsem živážný. Počka, co jsem to ještě chtěl říct, vážný teďka. Jo, jasně, když nějaký špek umístíte správně, nebo pokud ten špek umístí správně, tak červené špeky, které se umístí správně, nebo jsem na místě, kdy by měl být, tak jako tlančový a ty červené špek a ty, jasně, ty červené špeky, které jsou na správném místě, tak umístí tak jako vlastně tlančový a ty zelené špeky, když budou na správném místě, tak vlastně jsou si ze zelené, ale budou taky zelené, ale budou to chutmavě tmavší zelené, já si vážný. Jako to chutmám je zelené budou, jasně žilážný. Jako že to chutmám, jo, stmavnou, jasně žilážný. Jako by se zvýrazní, jasně žilážný, takhle, ano, jasně žilážný. Dobře, a ještě tento poslední špek, jasně žilážný, jo. Jo, ano, ten přijde sem a teďka jdu umístit ty zelené špeky a můžete vidět, že tohleto už se to začalo docela vyjasňovat, jasně žilážný. Tak a teď budu povídat, co bude vlastně, jasně žilážný, ano. Mám plánu na úlož to vydat již vlastně nějaké speciální epizody o filmy za počet nějakých těch odběratelů, jasně živážný, na tom YouTube kanálu na tom hlavní YouTube kanálu Kostu Česky, jasně živážný, ano přes dark, jasně živážný. A teďka bych vlastně chtěl říct, že jasně, jo, samozřejmě to musím stihnout, toto tady je časový limit, musím stihnout. A teďka já budu říct, jaké speciální epizody o filmy to budou. Jo, vyjde to celkem přesně úlož to vlastně letos, jasně živážný. Ano, takže nejdříve vyjde vlastně jasně živážný, speciální epizody, jo. Takže nejdříve vlastně, jestli žádný, jo, vyjde celkem 6 filmů zajíčí. Nejdříve vlastně...
Ano, já se žilážní. Nejdříve na to vyjde film. Jo, nejdříve na to, jo, já si už vím, vážně. Teďka jsem přemýšlel trochu, ale teďka už vím. Nejdříve na to vyjde film. Ano, když nejdříve vlastně na to vyjde film. Nene a velká voda pod lesní lázních. Pak nene se zmrzkl. Potom já se žilážní nenaletí do vesmíru. Pak bří pokladu Veselka. Potom každé tady bří kamarádi. A nakonec Kazubovi upozřet něčeho, já se žilážní. Ano, toto všechno vydá na úlož to letos, já se žilážní. Tak, to jsem akorát jsem domluvil, já se žilážní. Taky jako tomu nebudu nic natáčet, tak to se vedej, no ne, vedejší. Na ten budu natáčet, na ten hlavní tu kanceláře se nebudu nic natáčet. A všechny filmy nebo speciální pesky, jaký jsem zřejší, vydá na úlož to. Tak vás si vážím určitě zase něco dalšího natočit na ten YouTube kanál, jako se čestý, já se žilážím. Tak, a už vlastně, no teď jsem to ztratil z dohledu, já se žilážím. Někde to bylo a už jsem to našel. Bývá ještě umístit na toto poslední místo, tento poslední krystal. A je to, výborně, je hotovo, já se žilážím. Tak, a je to tím pádem komplet, já se žilážím. Tady vstoupím do jeskyně, ano, tady vstoupím do jeskyně, já se žilážím. A protože se tento závěrečný příběh vlastně, já se žilážím. Ano, já se žilážím, super. Tak se to podívat, jo, já se. Pouzí kvůli zatím draky, musím nestihl přečíst, ale dobře, já se žilážím. Jo, tady draky vlastně, já se žilážím. Má strachýří. Nebo tak nějak, já se žilážím. Jo, Kateřina vážím. Jo, ona je mrtvá. Jo, ona myslím si, že je mrtvá, ale ona není asi mrtvá, vážně, asi že ne. Pak se tady objeví vlastně ti učitelé, já se žilážím. Ano, já se žilážím. Pana váží 10 000 let, já se žilážím. Je u konce, Kateřino, vedla si výborně, výborně. Jo, statečnost, já se žilážím, oni se tady prostě, já se žilážím. Jo, já se žilážím. Ano, dostala jedničku, já se žilážím. Co bude příště? No, a to je konec příběhu, já se žilážím. Dobře, tak tady jen další. No, a už se vlastně žilávají zavěřek titulky k této, že já se žilážím. No, výborně, ano, protože tak je si žilážím. To jsem vlastně všechno, že... No, takže jsem si říkal, že škola kouzel opravdu vedl výborně. Všechno, že co bylo na ní se našel. Všechno, že co vlastně bylo zaplatit, že na ní se našel. A všechno, že co jsem vám mě ukázal. No, taky prostě ano, protože tak je si žilážím. Jo, tady ještě výduráš, jasně, V Games, je si žilážím. Ano, pak vlastně tady jsou byly nějaký návrhy a programování, já se žilážím, hlavní grafiky, grafici, já se žilážím. Tady nějaký, já se žilážím, a tady bych napsáno nějaký Andrej Hamzin, nebo tady jinak Korovina, Elena, Alexe, Eva, Alexander Menšikov, Anton Kirsanov, Angela Bilimova. A nebo tady, a pak ještě tady skladatel Svatoslav Stakanov. No tohle, co to jsou za jména, jako vlastně hrát říkají je zahraničí, ne v Česku, a pak to vlastně ta společnost vlastně špita data posledním to vlastně všechno, jako vlastně to všechno, že jako přijde do češtiny, já si žilážím. Jo takhle vlastně, ano, já si žilážím. Ona pochází, ona hrá vlastně od toho vývojáře, V Games a nebo Alava Antimalade nebo nevím jak to je vlastně a vlastně ta špilata procesik, ta společnost špilata procesik to vlastně tuto chvíli vlastně to přidal, že do češtiny, já si žilážím. Jo vlastně ano, vydá to vlastně v češtině, ano, já si žilážím, jo přizák, já si žilážím. Tak, teďka opravdu další obřeba, to vlastně přijou ty další titulky od začátku, já si žilážím. Takže tady další a vrátí se tím pádem do hlavního menu této hry, já si žilážím. A ano váš, já si žil, výborně. Jo, jak ano, samozřejmě jsem hlavní menu této hry a jinak jsem vás přece to překvapení, já si žil vážný. Takové to menší překvapení, já si žil vážný. Tak pozor vážný, tady je.
No, doufám, že se vám to líbilo. Ano, přesně tak, jestli žilářmi. Každopádně vydám na úkol školu ty speciální epizody, aby mi měl za zajíčí, jestli žilářmi. Bohužel to už vezení nemůžu, protože už to ne, už nejdou zde žilář soupeň na úkol školu, jestli žiláři ani sdílet. Tak bohužel prostě ne, vážmi, ale to nevadí, váží, takže byla přesně nějak, nějaký způsob, jak zveřejí ty si zajíčí po filmy, které se již na úkol školu vydal, no co byly vlastně na tom úkol školu, jestli žilářmi. Ale každopádně jo, přesně tak, jestli žilářmi. Ano, to vydám a pak zase budu něco na YouTube, zase budu něco na hlavní YouTube kanál, který se natáčet, jestli žilážní. Nevím sice ještě co, ale to ještě uvidím, jestli žilážní. Každopádně z tohoto videa by to bylo již všechno, ano, z tohoto videa by to bylo již ode mě všechno. Samé sloučím a tak zhruba za dva týdny již někdy někde se mnou. Ahoj!